Deník Moje noviny. Informace je ta, že běh naděje vystartuje z tohoto náměstí ve 3 hodiny. Čtverka. Máte nulu. Ukažte mi doklady. Dobrý. Co to je ten rožek tady? Jaký? Jak to, že to takhle je skrčené? Se to ulomilo trošku. Jak se to ulomilo? Na úřad, vole. Jak to, že to nemáte v sáčku? Nepotřebuju, nenamočilo se to. Jak to, že to nenamočilo? Měli jste si koupit sáček, bohužel. Trestné minuty, oběhnout tam ten strom, anebo můžeme se domluvit na nějaké částce. 30 pesos. 20 by nešlo, šefe? 30. 20. Projdeme to ještě jednou klidně. Dobře, tak buď ještě jednou, anebo kolem to. Za 10 ještě jednou. 20. Za 10. A když nedáme nic, tak můžeme projít znova ještě, jo? 10, musíte ale projít znova. Projdeme znova a nic, jo? Ale když nedáte nic. Tak jdeme znova venku. A nebo kolem stromu můžete. Ale můžeme, musíme přes most a se zpátky, jo? Musíte zpátky. Takhle, přes most a ne zpátky. Deník Moje noviny.